Hezký den vám všem. Vítám vás u další videopozvánky Západočeského muzea v Plzni. V té dnešní vám představíme výstavu, která se jmenuje Hudba je lék a Porta v Plzni je nejlepší apatika. Výstavu připravili kolegyně z oddělení novějších dějin, Lucie Kuníková a Iva Tománková. A právě Lucie bude tou, která nás na výstavu pozve. Tak se nechme pozvat. Dobrý den, já jsem Lucie Kuníková a srdečně vás všechny zvu na naši výstavu, která je věnovaná Portě. Porta byl hudební festival, který vznikl v Ústí nad Labem v roce 1968 a v roce 1981 Porta přesídlila do našeho města, do Plzně a právě tomu plzeňskému období se věnujeme na výstavě. Chtěli bychom návštěvníkům zprostředkovat, nebo spíš připomenout atmosféru, která na Portě panovala. Všichni nám ji popisovali jako naprosto úžasnou, nezapomenutelnou, kamarádskou a právě to bychom byli rádi, aby si i z naší výstavy návštěvníci odnesli. Výstava je doplněna i filmovými záběry z tehdejších Port z roku 1981, z roku 1987 a samozřejmě záběry jsou podbarvené i zvukovým záznamem z tehdejších portáckých koncertů. Na výstavě představujeme i spoustu předmětů, třeba i denní potřeby, které s Portou souvisejí, nejrůznější organizační záležitosti se nám podařilo získat. A ke spolupráci jsme přizvali i tehdejšího bývalého dramaturga Porty, pana Michala Jupa Konečného, který nám s výstavou moc pomohl. A jsme velmi rádi, že se nám podařilo skontaktovat i bývalé organizátory z řad SSM, kteří nám velmi pomohli s přípravou výstavy svými informacemi, vzpomínkami a zapůjčili nám mnoho předmětů, které můžete na výstavě vidět. Budu moc ráda, když přijdete na výstavu nejenom sami si zavzpomínat, ale přivedete třeba i svoje děti nebo vnoučata a ukážete jim, že Porta nebyl jenom hudební festival, ale způsob života. Chci věřit, že vás Lucie Kuníková i záběry mého kolegy Václava Mariana přesvědčili a výstavu si nenecháte ujít. Pro úplnost doplním, že výstava probíhá v hlavní budově Západočeského muzea v Kopeckého sadech. K vidění je každý den, kromě pondělků, od 10 do 18 hodin a potrvá zde do 11. září tohoto roku. Jakub Šmíce loučí a těším se na vás u dalších videopozvánek. Mějte se moc hezky.